Tak. Ano. Yes. Jo. Tak, nech se tahat zase. Teď? Ano. A zkus jakoby se rozejít a jít kousek, jakoby, že jde hezky. Ano. A pojď zpátky zase. Pull constantly. Yeah. Constantly, more. Yes! Tak. Ještě krok. Pomalu. Ještě. A pak klidně ještě, pak jenom to vodítko klidně pustíš. Můžeš! Joho! Try. Let's go. Don't say the cam, let her think. Yes? Yes. Go get it. Nice.